Ahoj, já jsem Mirka Cezar, zdravím vás u mého dalšího videa a jak se vám v minulém díle slíbil ve World of Tanks, tak vám natočím další recenzi o IMX ELC BIS, protože v minulém díle jste vůbec neviděli jeho dobrou stránku ani tu špatnou, jenom tu rychlost. Jak jsem v minulém díle říkal, tak je to francouzský lehký tank 5. týru. Tady vidíte jeho rychlost, fakt kvalitní do kopce jede 50+, bez ventilace a bez přímé posádky, tak nabíjí 14 sekund a něco ještě. Tady vidíte matchmaking, jsou to šestky, oni mají chatu, žádnou. A na tu chvíli jsme tu IMX ELC BIS druhý. V minulém dílem jsem říkal, že má také slušné dělo, protože celkem přesné a na 5 dává celkem slušný rány 240 damage a 170 odbornost a to stejný. Tady byste měli vidět jeho doměřování. Vidíte, ten kruh je až moc velký a doměřuje to pomalu. Ale když doměříte, tak trefíte. Cromwell, kdyby na mě najel už, tak by mě mohl umět. Ale je pravda, že mě tady kryje AT, která je tamhle, tak nekryje, tak mohl na mě najet, tak se jen, no se bál. Konečně jsem tady nastavil i ty mosty, to je dobrý. Víte, že byly naposledy mosty, já jsem jak nějak čekal na to Cromwell, že vyjede, a tohle mě fakt pobavilo. U toho počítače jsem se tak byl, ale nemohl jsem se, protože po mě stříleli. To byl sám, pane bože. Já jsem viděl, že mě tady ta AT-8 ochrání. Já jsem viděl tu štěpu, ale bohužel jsem potkal úzko. Vidíte, balony. Ale i blízka nebyl. Já jsem zase vyjel a já jsem si myslel, že jak nestřílel pod tom ATčku, tak jsem myslel, že ještě nabíjí, ale bohužel ne. Jsem spolehal na AT8 bohužel mu to prostě trvalo. Promluvku 11 nahoru nám pomoct. A můžu vám prozradit, že tohle byly jediný 2 bitvy, co jsem poskytal, takže vám můžu říct, že ten tank není pancéřovaný. Je pravda, že jsem někdy dinkal, ale to jsem zrovna couval nějak z boku, to šlo. Ale prostě papírovej vás prorazí i trojka. Já jsem si myslel, že tady na mě míří, ale nemířil. Vidíte, bez doměření a stejně jsem ho sundal. Vývoj bitvy je asi... jde vidět, že jsme to hráli. Já jsem se zamířil na to Cromwell a tady vidíte to dlouhý doměřování toho IMX-ka. Když měl jiný tank, tak by ho už dávno zaměřil a toho užil. Tady Cromwell se snažil a já jsem si zaměřil a bohužel jsem ho netrefil a tady jste viděl, že ta střela letěla přesně tam, kam měla, bohužel jenom já jsem to špatně odhadl.
A viděli jste tady ten tank, papírovej, tady ty dvě střely. Viděli jste i jeho podle mě slušné dělo, jste viděli. A co bych doporučil Tyson tanku za vybavení? Tyson tanku bych doporučil za vybavení podle mě binokuláry, ale ty nějak se to nechci moc utrácet, protože za chvilku budu mít IMX 12P, což je tank. Tak jsem si pořídil síť a když taky dám klíč a prostě na to IMX. Třeba i tu ventilaci a možná i tu síť na pasivní skupiny. A jak jsem i minule říkal, nebo jsem neříkal, tak si myslím jistý, že vždycky, když jsem potkal Isko, tak mi sejmují munici, což nechápu, jak to nechápu. Podle mě je tam ten tank designově celkem hezký. No je hezký. Ale v garáži si ho asi nenechám, protože to no, okay. Nikdy mi to jde, ale tak jo, tohle bylo vše pro tohle video. Já doufám, že jste se naučili i dozvěděli zajímavosti o tomhle tanku, co máte dělat a jak to máte hrát. No, ne jak to máte hrát, prostě viděli jste tu jeho dobrou stránku i tu špatnou. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, tak dejte like. Jestli máte mě odběr, tak taky dejte. Případně sdílejte nebo napište koment, jaký tank byste chtěli, abych ještě recenzoval. Tak jo, já se s váma loučím a čau čau.